Ahoj, Tome. A dobrou chuť. Aha. Hej. Jerry, proč nejsi na závodní dráze? Že jsi nedokázal přejet překážku? A potřebuješ speciální schopnosti, aby jsi překonal. Tak to jsi na správném místě. Vypadá to jako kola. Že mají super schopnosti. Skákací kola. Připravený, Jerry? Do toho. Jde ti to, Jerry. Super. To zvládneš. Dokázal si to. Gratulujeme ti, Jerry. Jerry, děje se něco. Ale ne, vždyť ty nemůžeš přestat skákat. Pozor na auta. To bylo těsně. Pozor, tady je další. Myslím, že bys měl jít pryč z cesty. Jerry, vyskoč. Díky krajnici, Jerry. Vydrž, Jerry. Za chvilku to spravíme. Tom ti pomůže. Už se ti zvedá žaludek. Za chviličku budeš v pohodě. Tom ti pomůže, Jerry. Jej! Doufám, že to bude fungovat. Tome, myslím, že se to zhoršuje. Vydrž, Jerry. Tohle je stříkací pistole s lepidlem. Tom ho nastříká na zem a ty do něj skočíš. Ještě jeden pokus. No teda, fungovalo to. Myslím, že Jerrymu se líbí tvoje pistole s lepidlem. Haha, Jerry, vyměnili jsme to lepidlo za vodu, víš? Hezkého apríla, Jerry. Ahoj, Tome. Balíš do parku piknikový koš? To je perfektní nápad. Amber, je všechno v pořádku? Ale ne, vypadá to, že... Potřebují pomoc. Tome, je tu něco, co můžeš udělat? Jasně, dron. Zase si se překonal, Tome. Pospěšte si vy dva. Waltře, Ben a Jerry tě potřebují. Podívejte se na ten nepořádek. Ještě, že jste se sem dostali tak rychle. Waltře, Bene, Jerry, jste v pořádku? Jerryho kolo se zaseklo. Tome, musíš jim pomoct. Teda, Tome, tomu říkám vynález. Hej. Jsi opravdový hrdina. Dobrá práce, Tome. Ale vypadá to, že tvůj kamarád stále potřebuje pomoc. Amber, nemyslíš si, že by to měl řídit Tom? Buď opatrná. Dobrá práce, Amber. Vsadím se, že Jerry mu bude brzy líp. Počkat, tohle je špatný směr. Ale ne, Bene, sem jsme vůbec nechtěli. Amber, možná bys měla nechat řídit. A dron je mimo kontrolu. Dávej pozor. Můžeš ho zastavit, Tome. Tobě je špatně, Amber. Jsi nachlazená. Máš jarní alergii. Ale ne, to tvoje kýchání to ještě zhoršilo. Jak ten dron chytíme? Wow, myslíš, že po ně bude stačit házet sítí? Těsně. Jej! Jasně, a máme ho. Nesmíš se moc zlobit, Tome. Pamatuj, Amber se jenom snažila pomoct. Ty dokážeš pomoct každému, viď, Tome? Možná tedy Walterovi pomozte do nemocnice. A Benovi také. Cítíte se lépe, kamarádi? Díky, Tome, že jsi nás dneska zachránil. A tobě taky, Amber, za všechnu tvoji pomoc. Možná příště, až tě zase bude trápit alergie, nechej zachraňování někomu jinému. Wow! Way! Yay! Ooh! Haha! Huh? Co se děje, Matildo? Billy omylem zahodil pytel sladkostí, který byl připravený pro Halloween. Všechny sladkosti v tom pytli byly pro autíčka. Musíme ho najít. Helikoptéra. Aha. Pomůže nám najít ten pytel, pokud leží někde na střeše. Musíme odstartovat záchrannou akci. To je ten pytel. Zkusme ho dostat dolů. Trošičku doleva a teď trošku doprava. OK, chyť ho. Jasně, máme ho. Ale na něco je špatně. Jej, damane. Ten pytel už dlouho nevydrží. Nic se neděje, Tome. Myslel si to dobře. Byla to nehoda. Autíčka v tom ale nenecháme. Pozbíráme všechny ty sladkosti. Telekinetický paprsek. Paráda. Jej! Pojďme to dát dovnitř. Jej! Dobrá práce, Tome. Zvládl si to. Jej! Hezký Halloween, autíčka. Užijte si sladkosti. A díky moc, Tome. Jsi ten nejlepší vynálezce v celém městě. Ahoj, Tome. To je hezká dýně. Ta se bude pro Halloween hodit. Co pak je špatně, autíčko? Ben z autíčky by chtěli udělat halloweenskou výzdobu. Můžeš jim pomoct, Tome? Teda, automatické kladivo. Tohle by mělo výzdobu dobře připevnit. Pojďme to otestovat. Vyzkoušíme to kladivo. Hurá! Funguje to krásně. Pojďme dekorovat. Skvělá práce, kamarádi. Co to bylo? Utíkejte! Dane, jsi to ty? Vždyť to není žádný duch. To byl celou dobu jenom Dan, který si z vás dělal legraci. Dostal si nás, Dane. Ale ne, vždyť nám spadla výzdoba. Nebuď smutný, Dane. Tom to zvládne opravit. Viď, Tome. Super lepidlo. Teď už zůstane výzdoba pěkně na svém místě. Dobrá týmová práce. Už se to ani nehne. Farma je připravená na Halloween. Počkej, a i jak to sundáme, až bude po Halloweenu. Hádám, že pak tady Toma ještě čeká nějaká práce.